Ahoj, já jsem Jáchym a rozhodl jsem se, že bych rád představil trochu lidí z Hozoku, abyste věděli, kdo vlastně s náma je. A dneska tady mám u sebe Tomáše Andersna. A je to vlastně docela vtipný příběh, jak jsme se k sobě dostali, protože jsme spolu byli na 8letém gymnáziu a Tomáš najednou ve 4. ročníku jako zmizel. A pak jsem ho 12 let neviděl a najednou bum a Tomáš je u nás v Hozoku. Nazdar, Tome. Ahoj, ahoj, Kubo. Tak Tome, aspoň taková nějaká krátká peripetie tvýho díla. Když si přišel k nám do Hozoku, tak jsme říkali, že v Hozoku uděláš vlastně jako ateliér, že jo, pro sebe, že si tam posuneš velký věci, co úplně nechceš dělat doma v obyváku. Přesně tak, protože jsem byl jako nějakou dobu bez ateliéru, po hrozně dlouhý době, co jsem jako vždycky ateliér měl, že vlastně se potom stal z mýho obyváku můj ateliér a prostě nebylo místo, tak ruka v rukávě. Potkali jsme se my dva, ty jsi dal nabídku a já jsem byl šťastný, že se mám kam jako nastěhovat. Samozřejmě víš, že ne úplně sám. No jasně, to je vlastně další zajímavost, to už nám tady takhle jako ponouká nějaký další možný podcast, že jo? Protože teda jste tam asi dorazili s Jančou, s přítelkyní. No a co teda teďka tvoříš a hlavně tady u tebe jako si myslím, že bude dost zajímavý, to, že vlastně vycházíš z trošku ještě specifického prostředí, je, za mě teda aspoň. Určitě, já nejsem úplně až tak standardní jako čmáral, který bych chodil někde od základní školy třeba do nějakého výtvarného kroužku nebo na základní uměleckou školu. Ani v těch letech ještě jako nevěděl, že bych se tímhle směrem měl a chtěl zaobírat jako do budoucna. Vlastně čmárání mě chytlo až vlastně po tom, co jsme se odloučili po tom 8letém, pro mě 4letém gymnáziu, kdy jsem odešel na střední školu, což jsem vlastně dělal úplně mimo obor stavební školu. Původně to začalo tak, že jsem chtěl dělat spíš street artové věci, dělat stickery, na základě toho, že jsem vlastně potkal v ulicích dílo jednoho našeho bromovského známého, zdravím Kubu Kompota, mýho guru, a chtěl jsem dělat jako samolepky jenom, protože mi to přišlo takový neinvazivní a nechtěl jsem se úplně máchat v grafáčích, ale potom jak skrz to jsem spíš zabředl do graffiti subkultury a ta se mě hrozně dlouho držela. Teď nám tady krásně zní sanita. Ale tobě to může vlastně připomínat něco trochu jiného. Ne, já ty houkačky dobře rozlišuju právě jako uzdi včera právě Janíčka říkala, jedou policajti, říkám, ne, to je sanitka, to poznáš ty majáky, víš, který jsou nebezpeční. Jo, tak vlastně to si myslím, že jako fakt hustý vypíchnout a i se těším, že se třeba do budoucna na tohle téma spolu někde pobavíme, protože vlastně jako Tomáš má za sebou ilegal minimálně v té umělecké sféře. Já pořád, Tomáši, vlastně nevím, s tím graffiti, jo. Jak ono to je? Já mám prostě pocit, že takový to správný graffiti je vlastně vždycky ilegál. Graffiti jako graffiti je samo o sobě už jako tou ilegalitou definovaný. Jakmile děláš potom na nějaké legální plochy nebo tak, tak by se to řadilo podle mě spíš do kategorie nástěnné malby, protože už tam vlastně ty aspekty graffiti nejsou. Jakmile to vlastně není tvořený vlastně na místě, na kterém si ty zamaneš, jako bez svolení majitelů nebo tak, tak už to tu esenci graffiti víc než z poloviny ztrácí. Já to cítím i teďka, když chodím vlastně dělat legální plochy nebo tak, tak není to, proč jsem dělal vlastně graffiti, proč jsem s tím vlastně začal, jo. U toho graffiti asi jsem pochopil, že vlastně dost podstatnou částí toho tvýho tvůrčího procesu je vlastně ten adrenalin, který zažíváš z toho ilegálu. Jako bejval, takhle. To mě vlastně iniciovalo pak nějaký další tvorby. Dost možná, kdyby vlastně nebylo Kuby Hamerskýho, který mě jako řekl, že můžu malovat i jinak, než vlastně ilegálně, tak by mě to možná, dost možná mě to samotného ani nenapadlo a vlastně byl jsem v takový komunitě lidí, kde k tomu vůbec k umění jsme nějak jako nenahlíželi jsme vůbec jako na ty věci, co jsme dělali, že by to mělo mít s uměním něco společného, jo, bylo to živelný graffiti. Vlastně začínal jsem tak, že jsem vlastně hnedka od začátku někde kolem toho 16. 17. roku začal jezdit s daleko staršíma legendama graffiti scény, tam naší tamní maličký na vlaky, jo, protože dlouho se tam neobjevil člověk, který by byl tak zapálený, takže si mě kluci vzali pod křídla a hnedka mě začali seznamovat s tím, jak se to dělá a jak to chodí a začal jsem s nima trávit vlastně ohromnou část času už na té střední škole a potom se odvíjel zbytek. No. Po střední škole jsem se rozhodl
rozhodl udělat si vlastně první výstavu nějakých jako obrazů, jo, jinak do té doby jsem obrazy nějaký dělal, ale jenom jako alibi vlastně pro rodiče, proč jsem furt od barev, proč mám tolik barev a tak dále, jo. Vždycky vlastně probíhalo tak, že v noci jsem pomaloval nějaký vlak s klukama, ze zbytku jsem pak udělal obraz a vlastně bylo vysvětleno, proč je všechno od barev a proč tolik barev kupuju, protože přece jako doma by to úplně netrávili asi úplně v pohodě v té době, když jsem tam ještě pobejval. To je vlastně taky právě zajímavá věc, že jo, co se děje v Hozoku. Hozoku má Tomáš Plátna. Mě to vlastně celý ten i nápad vůbec dělat podcasty s lidma z Hozoku napadlo na základě toho, že jsem viděl jako fotku, kde jsem zahlíd ty vaše rozdělaný plátna, jo. A to je vlastně jako hrozně za mě vtipný posun, bo vtipnej nevím, prostě zajímavý a dobrý. A vlastně to i souvisí s tím naším setkáním po mnoha letech, protože celý to setkání probíhalo tak, že Jáchym si jde prostě po dlouhý době něco koupit do Artikonu a najednou, tyhle neznáme se a ty seš jako Jáchym, ne? A tehdy ještě samozřejmě to asi zbytečný, že to zabíhat do složitostí s našima jménama, protože vlastně Tomáš je taky tady pseudonymovaný už dlouho, ale v každém případě teda vlastně to bylo, hele, za 3 dny mám jako výstavu. Je to tak. A já jsem najednou tady po 12 letech, co jsme se neviděli, jako stál před, to se nedá říct plátnama, ty jsi říkal, že jsi to vyřezal z různých krabic od pracích prášků a od praček. A... No, přesně, jako a když jsem začínal vlastně s obrazama, tak jsem maloval, co mi pod ruku přišlo. Neměl jsem ani jako rozpočty, nebo ty peníze šly vždycky jako jinam, než do tohodle. Hodně věcí, co bylo v galerii vlastně předloni ode mě tady v Hradci Králové na náměstí, tak pocházelo někde prostě od kontejnerů z vybouchaných zad od skříní, různých krabic a tak dále, pláten pramálo a velice nekvalitní věcí, co jsem dostal darem někde, jo. A když se vlastně koukneme na ten proces, v podstatě jako od grafity k malbě, ono to možná bude dost jako souviset, že jo, bude se to asi prolínat, tak dalo by se jako za tebe říct, že posouváš tu jako ten proces toho vznikání toho díla z té zdi jako na ten jako menší materiál? Je to jako podobnej drive? Nebo? Ale vůbec, jediný, co to jako za mě má společného, a lidi hodně vlastně si to spojujou, jo, že, a hodně vlastně i proti mý srsti se to prezentovalo i u různých mých vernisáží a tak dále, že jsem jako graffiti writer, co má výstavu, jo, a přitom já nechci, aby to tak bylo ani vnímaný, protože za mě jsou to jako dvě úplně odlišné věci. Jediné, co to má společného, je ta technika toho spray, jo, kterou využívám i v té malbě. Samozřejmě to mě přirostlo k srdci, jsem tomu jako obratnej, jako miluju spray prostě, ale jinak to je účelově úplně jiným způsobem tvořený. Graffiti vždycky bylo tvořený hlavně za jako a celý vlastně to je o tom cávat rohy jako pes prostě, jo, šířit nějaký svoje jméno a vlastně je to založený na nějakém jako egu, určitě nám bylo a jako v graffiti mi to je dost jedno do teďka vlastně, jak ta věc vypadá, nebo nechci tím nic jako vyjádřit, prostě nemá. Dneska už to je trošku jinak, ale to protože už jsem zase inklinuju spíš k té nástěnné malbě, než k tomu ryzímu graffiti. V tom graffiti jde o to prostě napsat někam svoje jméno. Jo. Že to bylo nevzhledný, nebo tak vůbec se na to jako nedbalo, bo jako mě to bylo vždycky dost jedno, protože tam bylo hlavní přidání, tady jsem prostě já. Jo? Teďka mě velmi egoisticky hřeje u srdce, že když jsem několika lidem vysvětloval graffiti a proč neuznávám takový ty typický, no tak aby ty graffiti byly aspoň hezký, tak jsem jim vysvětloval, že graffiti vlastně vycházejí z tagů jako gangů, že jo? Tak teďka mě hřeje u srdce, že vlastně to říkáš podobně, že to takový to jako tagnout si, podepsat, tady jsem já, tohle je moje místo. Jo, vlastně a tak dále. Nevím, jestli úplně z gangů, jako prapůvodně úplně to vyšlo prostě od nějakých newyorských pošťáka prostě, co se jenom jako značilo revír, přesně jako když jdeš se psem prostě na procházku, tak si označí prostě svoje území a stejně tak jsem vnímal i to graffiti vlastně, že tady jsem byl, tak tady po mně zůstane nějaký jako otisk, jo.
pračlověk taky prostě, když neuměl se podepsat, tak otisknul prostě aspoň ruku nebo stvárnil něco, co jako mohl, aby otiskl to, že vlastně v nějakým bodu na časový ose se tady vyskytoval a to, co po sobě zanechal, tak vlastně můžou vidět následující jako generace. Jinak teda jsem ti trošku skočil do řeči, takže jak se to potom ještě projevuje teďka nově v té malbě? Protože popravdě taky jsem měl jako tendenci si říkat, jo, jo, to je ten grafiťák, co jako přešel s těma fixama a sprejema jako na ty legální plátna. takže je zajímavý, že říkáš, že vlastně vůbec. no, vlastně vůbec, no. A hlavně taky jako to nebylo, že bych vlastně přešel, že bych skončil s grafity a začal dělat vlastně jako klasicky jako malbu. To tak vůbec nebylo, tu malbu jsem dělal paralelně s tím, když jsem dělal grafity. Spíš to bylo tak, že když jsme dělali grafity, tak bylo to o tom, že jsme byli venku, byli jsme většinou i ve více lidech, potom jsem teda začal hodně dělat sám ty grafity, ale prostě bylo to o tom venku, adrenalin a akce a prostě jo, trošku sériovej vrah vzorec prostě, přijdu, spáchám čin, odnesu si z toho artefakt jako ve formě fotografie nebo nějakého videa, jo, to si potom zaarchivuju, abych zase se mohl na to podívat jako Dexter na ty sklíčka svoje prostě, jo, a měl to tenhle ten jako vzorec. A prostě, a vlastně před veřejností se vůči tomu grafity vždycky jako distancuješ. Když se někdo zeptá, píšeš to nebo píšeš tohle, tak kdybych to psal, tak mu vždycky řeknu, že nepíšu, prostě nedělám, jo. Nikdy jsem žádný grafity nedělal oficiálně, jo, tohle to je všechno fikce, co si tady vyprávíme. Ale ty plátna, ty jsem vlastně začal dělat hlavně proto, že tam jsem se vlastně jako vyjadřoval. Krom psaného slova, což taky nějakou dobu už jako se tomu věnu, a slovník i náš český, který je hrozně rozmanitý, je hrozně omezený vůči tomu, co v sobě jako člověk kolikrát nosí a mluví to hrozně přímo k druhému jako člověku. Jo, a každý máme svoji subjektivní realitu a hrozně mě baví dát něco z té svý subjektivní jako reality na nějaký kus objektu, do kterého pak může koukat zase nějaký jiný člověk se svým subjektivním vhledem a vlastně hledá tam nějaký svoje věci. Pak vznikají jako hrozně vtipný paradoxy, jako třeba v poslední výstavě, že mě hodně lidí říkalo, že to má takovou jako radostnou, veselou jako energii a tak. Přitom to byly plátna, které byly většina z nich z nějakého mýho temného období a tvořil jsem je jako v těžkých depresích. Jo? Takže... Možná to byla nějaká v uvozovkách zástěrka, jako že si vytvoříš něco hezčího. Hlavně je to o tom, že to každý může promlouvat nějak jako jinak. Já jelikož nedělal doteď konkrétních věcí a dělal spíš jako abstraktního duchu ty obrazy, tak prostě mohlo to prostě promlouvat lidem různýma jako jazykama, který oni si nějakým způsobem potom jako projektovali, co v tom asi jako je. Jo, a mě baví, že nikomu neříkám, je tam to nebo ono, ale právě mě baví to, že každý si na to může udělat nějaký svůj jakou představu o tom, co si. Jo, jo. A vlastně dáváš taky tomu člověku prostor, že jo. Mm-hmm. Už tím typem vlastně, že jo. Tak. To je to, co mě vlastně i na té tvý tvorbě baví, že jo. Že je takhle tou formou vlastně otevřená, že. Tak. Není to, že by prostě, jo, postava v nějakým prostoru. Mm-hmm. Nebo tak, kde by vlastně to vyprávilo nějaký příběh nebo tak. No, taková vlastně poslední otázka. Takovej vtipnej fakt, jako koníček, záliba, životní styl, povolání. Protože z toho, co vím, tak vlastně možná je tam u tebe nějaká linie, ne? V tomhle. Určitě. Já jsem se vlastně, nevím, jestli úplně útlim, ale kolem někde 17-18 roku života jsem se jako rozhodl, že to chci dělat, že chci malovat. Pak už jsem jako začal mít trošku jako rozmanitější spektrum toho, jakou formou vlastně a co se dá všechno malovat, nebo tetovat, nebo navrhovat grafický design, nebo dělat digitální koláže, nebo dělat lepený koláže. Jo, těch technik prostě, nebo dělat linory, grafických technik je hrozně moc, jo, nebo malovat a doplňovat to zase ještě nějakýma objektama, kde si co si. Prostě, že to spektrum je v tomhle hrozně široký a vlastně zjistil jsem, že mě hrozně baví a naplňuje něco vytvářet a takhle lusknutím prstů tady zítra nemusíme bejt a že to tady potom jako nějakým způsobem bude a bude
promlouvat, i když já už mluvit nebudu. Jo, takže já jsem si dal do hlavy, že to je jediné, co v životě budu dělat, a tak se o to prostě už několik let tak nějak jako průběžně snažím a celý život vlastně k tomu podřizuju. A grafity mě hrozně změnily život tím, že už vlastně po tom, co mě padlo 18. rok, jsem měl hnedka problémy se zákonem. Úplně mě to jako změnilo život, protože to ovlivnilo moje dodělávání školy, můj odchod vlastně trvalý z domu. Balilo se to vlastně na sebe a bez grafity bufí, jaký život bych dneska žil a co bych vlastně dneska dělal. Jo, dneska to vidím tak, že bych se tím opravdu jako chtěl živit, ne živit se úplně uměním, baví mě teďka hodně dělat prostě nějaký zakázkový věci, dělat veřejný prostory, dělat soukromý prostory, prostě auta, cokoliv. No, abych to trošku posunul, v podstatě jste jakoby posunul k té nástěnné malbě. Jasně tak. Z toho koníčka už jsem jako z toho udělal výdělečnou aktivitu. I tak. Tu práci. Tu práci, já bych tu práci nikdy jako nenazval, protože mně nepřijde, že když takhle žiju, takže pracuji, žiju prostě. Jo. Tak jo, Tome, díky za rozhovor, za první vykopávku. Tak moc krát děkuju.